Tak dobré odpoledne, mé jméno je Jirka Průša, zabývám se v CZ-Niku evropskými projekty a eIDASem. Ta zkratka eIDAS tady padla už několikrát, nejen u Petra Pavlince, a já možná než začnu tu svoji prezentaci, tak přeci jenom tady jste trošku jiné publikum, než před které jsem zvyklý přednášet, tak bych se chtěl zeptat, kdo z vás aspoň si myslí, že má představu o tom, co je to eIDAS? Jestli byste mohli zvednout ruku. Tak, já začnu možná tedy, jestli mi dovolíte, tady tím úvodním slajdem, který jsem si tady připravil. eIDAS je vlastně evropské nařízení, které nahrazuje současnou směrnici o elektronickém podpisu. Tady to nařízení bylo vydáno v roce 2014 a když bych se na něj podíval z toho právního pohledu, tak na rozdíl od směrnice má ten rozdíl v tom, že je přímo implementovatelné. To znamená, že se neimplementuje prostřednictvím zákonu, respektive členské státy, to znamená Česká republika, mohou implementovat pouze to, co v tom eIDASu není výslovně upraveno. A ten druhý rozdíl je, že zatímco směrnice o elektronickém podpisu řešila opravdu pouze ten elektronický podpis, tak eIDAS řeší i mnoho dalších oblastí, jako je vzájemné uznávání EID, což je to hlavní téma, kterému já se tady budu věnovat, ale řeší i například služby vytvářející důvěru, což si můžete představit jako datové schránky nebo SSL certifikáty. Se zmínil, že ten eIDAS, to nařízení bylo vydáno někdy na konci prázdnin 2014 s tím, že v tom eIDASu jsou nastaveny různé termíny a právě ty termíny a ty lhůty, které se potom váží k vzájemnému uznávání EID, to znamená k tématu tady toho bloku, jsem si tady dovolil na tom slajdu vypíchnout. V rámci eIDASu je důležité to, že když se koukneme do minulosti, tak v loňském roce Evropská komise k eIDASu vydala celkem 5 prováděcích aktů, což si můžete představit jako prováděcí vyhlášky, které jsou v mnohem důležitější nebo mnohem konkrétnější než ten eIDAS samotný. A to, co nás teď čeká za pár dnů a u čeho bych se trošku zastavil, tak je klíčový datum 1.7. Od 1.7. eIDAS nabyde účinnosti, to znamená, eIDAS je platný, je to stejně jako u našich zákonů, ale od 1.7. vlastně bude většina těch jeho ustanovení přímo účinná. A tady narážíme na to, že v České republice eIDAS měl být upraven prostřednictvím zákona o službách vytvářejících důvěru. Když jsem se na to dneska ráno podíval, tak ten zákon o službách vytvářejících důvěru je v současné době stále v poslanecké sněmovně. Ještě nepostoupil ani do druhého čtení. To znamená, že si dovoluji predikovat, že do konce června určitě schválen a podepsán prezidentem nebude. A nevyjde ve sbírce zákonu. To znamená, že pro Českou republiku nejednou tady nastane a pro všechny, kteří se tím zabývají, taková celkem zvláštní skutečnost, že na jedné straně tady bude přímo účinné evropské nařízení a na druhé straně tady bude platný český zákon o elektronickém podpisu, který stále bude odkazovat na již neplatnou směrnici o rámci pro elektronické podpisy. Myslím si, že mnoho právníků se na tom zgustne, protože myslím si, že ani pro samosprávu a státní správu nebude jednoduché tady to vyřešit. Já jinak tady tím aspektům se budu věnovat na kurzu, který mám na akademii, tak jenom tady malou reklamu, ještě jsou tam nějaké volná místa, není čas tady to zase probírat úplně na těch 30 minut. Co se týče potom vlastně těch dalších dat, tak asi to nejdůležitější datum, které my teď řešíme a které řeší všichni, tak je, že od 29. září 2018 by jednotlivé členské státy měly vzájemně uznávat schémata pro elektronickou identifikaci a vzájemně si uznávat ty nástroje. Pokud mluvíme o nějakých schématech, tak schématem se myslí jednak, jaké jsou nástroje, to znamená, jestli jsou to elektronické občanky, moje ID, případně další nástroje. Já se tady tomu budu i věnovat a pokusím se zodpovědět na ten dotaz, který tady padl během té přednášky Zdeňka Bruny ohledně moje ID. A zároveň jsou to vlastně i jaké služby se do toho zapojí a kdo bude provozovat ten PEPS. Když se mluví o eIDASu, tak často se zapomíná na to, že
Vlastně Eidas nám tady nevznikl na zelené louce a když bychom si vzali ty právní předpisy, tak před Eidasem zhruba tak 4 měsíce předtím, než byl Eidas uveřejněn, tak bylo schváleno nařízení Evropského parlamentu a rady o hlavních směrech transevropských sítí v oblasti telekomunikační infrastruktury. Byť by se nám mohlo zdát, že telekomunikační infrastruktura je něco, co nás zase až tak jako zajímat nemusí, tak v příloze 1 tady toho nařízení je celkem důležitá část, která se zaměřuje na takzvané stavební bloky. A stavební bloky to je něco, co Evropská komise chce a hodně podporuje a tady ty stavební bloky mají sloužit právě k tomu, aby se systémy v jednotlivých oblastech spolu naučily spolupracovat a bylo možné si vyměňovat ty data a služby napříč Evropou. Těch stavebních bloků, těch hlavních je 5. Je to stavební blok pro elektronickou identifikaci, pro elektronický podpis, pro e-delivery, což si můžete představit, jak jsem zmínil, jako ty datové schránky, elektronickou fakturaci, automatické překlady a potom vedle toho jsou i další stavební bloky, které se zabývají například otevřenými daty nebo počítačovou bezpečností. I tady ty stavební bloky, které jsem zmínil, tak vycházejí z nějakých reálných zkušeností. Za ty reálné zkušenosti lze považovat především takzvané rozsáhlé pilotní projekty, které Evropská komise podporuje už od roku 2008, kde úplně ten první pilotní projekt byl projekt PEPOL, což je pilotní projekt zaměřený na vlastně oblast zadávání veřejných zakázek a to, aby se jednotliví, když někdo vypíše nějakou zakázku, tak aby se o ní mohli ucházet i zahraniční uživatelé a aby tam byly nějaké alespoň katalogy klíčových slov, které budou mnohojazyčné. Ale ten projekt PEPOL potom řešil i takové věci jako podepsání smlouvy nebo výběr dodavatele, podepsání smlouvy a podobně. Další z těch projektů byl projekt STOR, který se zaměřoval na elektronickou identifikaci. Tady v tom projektu jsme byli zapojeni jako CZNIC a bylo tam s námi i ministerstvo vnitra jako ten garant elektronické identity v České republice. Projekt EPSOS, ten tady trošku zmínil Petr Pavlinec, což je projekt, který byl zaměřen na elektronické zdravotnictví a tam byl zapojen tedy za Českou republiku IZIP a na základech tady toho projektu, teď myšleno toho evropského, se vlastně teď budou i ty další stavební bloky v rámci toho fondu Connecting Europe Facility. SPOX byl projekt, který sloužil vlastně k usnadnění jednotného místa pro podnikatele a založení podniku v jiném členském státě. A projekt iCodex, to je projekt, který běží do roku 2015, ještě se teď bude prodlužovat. To je projekt na spolupráci v oblasti soudu a například vymáhání malých pohledávek a podobně. Všechny tady ty projekty potom zastřešuje od roku 2013 projekt eSense, kdy Evropa přišla na... Tady z mého pohledu byl takový trošku paradox, protože každý z těch pilotních projektů se budoval ty jednotlivé komponenty po svém. To znamená, každý z těch pilotních projektů měl svůj systém elektronické identifikace, každý z těch pilotních projektů měl nějaké své doručování, což tedy, když v některých věcech jsme vůči státu kritičtí, tak u nás datové schránky ty řeší to doručování přes všechny sektory a to se právě snaží propojit ten projekt eSense. Když mluvíme o vzájemném uznávání elektronické identity, tak já bych tady chtěl zdůraznit to, že v rámci eIDASu a i v rámci STORku, ze kterého vlastně to bylo celé převzato, tu klíčovou roli při vzájemném uznávání eID hraje otázka důvěry. To znamená, že v prvním kroku je třeba si říci a uvědomit si, že ne pro každou službu potřebuju úplně tu nejvyšší úroveň důvěry. My to máme i u moje ID a přišli na to i Estonci, kteří teď podle té poslední zprávy Evropské komise jsou na tom v e-governmentu úplně nejlépe, kteří říkají, jsou tady služby, které půjdou vyřídit elektronicky a jsou tady zároveň služby, u kterých si musíme říci, že nikdy elektronicky vyřídit nepůjdou. Oni uvádí jako například svatbu a nebo prodej domu, aby vám někdo, i když by to někdo zneužil, neprodal střechu nad hlavou. A zároveň, pokud se budete ptát podle zákona 106 na nějaké ministerstvu, tak asi nemusíte se prokazovat
elektronickou občanku a podobně, když potom třeba i ty informace budou viset na webu. Vlastně ty úrovně důvěry převzal z toho storku, kde se to jmenovalo takzvané Quality Authentication Assurance, převzal i eIDAS, který stanoví úroveň důvěry nízkou, značnou a vysokou. Proto, abyste viděli, do jaké té škatulky, do jaké té úrovně důvěry se zařadit, tak k tomu slouží právě to prováděcí nařízení Evropské komise, které tam máte šedě. A když byste se do toho prováděcího nařízení začetli, tak v něm najdete celkem 16 kritérií, podle kterých se můžete, když to řeknu lidově, zaškatulkovat do té dané úrovně. Z těch 16 kritérií, když jsem si to analyzoval, tak 6 je úplně společných. To znamená, rozhoduje těch 10. A to hlavní pravidlo je, že v okamžiku, kdy posuzujete nějaké schéma nebo nějaký prostředek, například moje ID, elektronickou občanku a podobně, tak rozhodující je ta nejnižší úroveň, kterou vy dostanete. To znamená, že v okamžiku, kdy vy u těch 16 kritérií nebo u těch 10, která jsou rozdílná, dosáhnete u 10 na úroveň značnou, ale u jednoho na úroveň nízkou, tak ta výsledná hodnota je úroveň důvěry nízká. To, co asi považuji za nejdůležitější, a i když jsme to rozebírali s Járou Talířem, tak to je otázka autentizace, kdy jedno z těch hlavních kritérií, a pak je na to navázáno ještě jedno, říká, že u nízké úrovně důvěry je použita jednofaktorová autentizace, u značné úrovně dvoufaktorová a u té vysoké úrovně je nutné použít čipovou kartu nebo elektronický občanský průkaz, to znamená něco, co už je přímo svázáno. Když jsme potom to rozebírali dále, tak jsme narazili na to, že eIDAS a tady to prováděcí nařízení hovoří dokonce v rámci té značné úrovně o takzvané dynamické autentizaci, co jsme si vyložili jako použití OTP nebo toho autentizátoru, což je tedy jeden z těch důvodů, proč se v rámci moje ID snažíme tady ty prostředky podporovat, protože v okamžiku, kdy se v moje ID byste hlásili pouze přes uživatelské jméno a heslo, tak byste spadli na tu nízkou úroveň a naším záměrem v rámci moje ID je aspirovat alespoň na tu značnou úroveň. Jinak u toho prováděcího nařízení, když jsem si to četeště analyzoval, tak spoustu pojmů je tam z mého pohledu nejasných. Tam se mluví o tom, že například prostředky pro elektronickou autentizaci se předpokládá, že budou doručeny nebo že budou převzaty. A z mého pohledu tam vůbec není, co to vlastně znamená. Předpokládá se, nebo lze předpokládat, to ještě neznamená, že to skutečně tak bude. A rozdíl mezi doručeny a převzaty také vidím celkem malý a otázka je, když vám přijde autentizační SMS-ka na mobil, tak jestli se dá předpokládat, že vám to patří, anebo že to bylo doručeno skutečně jenom vám. A to tady vlastně tady ty dvě slovíčka rozhodují o tom, jestli je to úroveň důvěry nízká nebo značná, s tím, že ten náš zákon o službách vytvářejících důvěru tady to vlastně vůbec neřeší, ten řeší především oblast elektronického podpisu. Co se týče aktivit CZNIKu, tak CZNIK je v rámci vzájemného uznávání eID zapojen vlastně dvěma aktivitami. Jednak je to moje ID, o kterém tady již byla řeč, a pak je to takzvaný projekt CZPEPS. Cílem projektu CZPEPS, tady bych se navázal na tu přednášku Petra Pavlince, je vybudovat národní rozhraní mezi Českou republikou a Evropou, které vlastně umožní, aby se čeští občané mohli přihlašovat k elektronickým službám, například k nějakému zdravotnickému portálu někde v zahraničí, a zároveň, aby ty cizinci se mohli přihlašovat například k tomu zdravotnickému portálu na té Vysočině. V rámci Evropy je budována soustava tady těch CZPEPSů. Když bychom se zaměřili na tu terminologii eIDASu, tak eIDAS to nazývá jako takzvané eIDAS Node, neboli eIDAS uzle. Pokud bychom se podívali na pracovní materiály a na materiály ministerstva vnitra, tak ministerstvo vnitra to ve svých materiálech nazývá jako gateway národních EID systémů a dalších systémů do EU a vice versa, kdy v rámci implementace eIDAS je zřízeno na ministerstvu vnitra 5 pracovních skupin. Tady tou oblastí se zabývá pracovní skupina číslo 4, ale ta skupina
podle našich informací se ještě ani jednou nesešla. Takže ona je ustanovená už asi rok a půl, ale zatím se nesešla. Co je důležité v rámci implementace tady toho projektu, ten projekt vlastně, kdy nás Evropská komise vybrala jako provozovatele a implementátora tady té národní brány i na základě zkušeností, které jsme měli ve Storku, tak v rámci letošního roku plánujeme vlastně postavení tady toho systému, který je velmi podobný tomu, co jsme vybudovali v rámci Storku a co už se dá i vyzkoušet. Tam se to liší především použitým SAML protokolem, kdy ten Stork si ten SAML profil trošku ohnul. A co je důležité, že my ten kontrakt s Evropskou komisí máme až do konce roku 2019, to znamená asi rok a čtvrt poté, co už bude v plné míře účinný eIDAS a vzájemné uznávání. Tak tady jenom je pár potom příkladů, kdy už my jsme se rozhodli vlastně v rámci CZPEPSu spolupracovat. Já tady to mám, kdyby náhodou někdo z vás chtěl podávat nějaký projekt do toho Connecting Euro Facility, tak Evropská komise už docela tlačí na to, abyste propojovali ty jednotlivé stavební bloky, takže my tady nabízíme spolupráci a vlastně integraci toho našeho řešení, stejně jako je to v rámci Vysočiny. Já jsem tady zmínil, a to je jejich zdravotnického registru, to projekt, který se za projekt eSense, cílem toho projektu eSense je vlastně překonat to, co bylo v těch jednotlivých pilotních projektech a připravit se na eIDAS. Jednou z těch věcí, která v tom eSenseu je řešena, tak je nějaký převodník právě toho storkovského PEPSu na ten PEPS, který je v rámci eIDASu. Tak a protože často se mě lidé ptají, jak to bude fungovat, tak já jsem se snažil tady udělat takové schémata, kdy ten první scénář je, že jste český občan, který bude v Německu. Vy se přihlásíte k německé webové stránce, ta vás přesměruje na německý PEP, což je vlastně jenom taková triviální záležitost a z toho německého PEPSu potom budete přesměrováni na český PEPS. Ta představa, která je, tak je, že ten český PEPS bude úzce spolupracovat s e-identita CZ, to znamená s tou národní identitní autoritou, kterou bude správa základních registrů. A podle toho, co nám správa základních registrů zatím říká, tak ta představa je taková, že v rámci té autority vy byste si mohli vybrat pomocí jakého toho nástroje se budete chtít autentizovat. To znamená, jedna z těch možností určitě budou elektronické občanky, druhá z těch možností, o kterou my velmi usilujeme, tak je, aby to bylo moje ID. I správa základních registrů a ministerstvo vnitra říká, že v rámci toho národního schématu bude možnost i pro nestátní poskytovatele identit se tady k tomu připojit. A následně vlastně poté, co se ověříte, tak ty údaje, které jsou vráceny zpátky přes ten český a německý PEPS tomu provozovateli té stránky. Velmi podobně to bude fungovat v případě, že bude český občan, německý občan, který bude v České republice, ten se přihlásí k webové stránce, toho přesměruje na český PEPS, následně je vlastně předán na ten německý PEPS. V rámci německého PEPSu zase v případě, že to Němci budou umožňovat a v rámci toho schématu si notifikují, to znamená přihlásí u Evropské komise více nástrojů, tak se bude moct vybrat, jestli se bude chtít autentizovat pomocí německé občanky nebo třeba pomocí nějaké zdravotní karty a podobně a ty jeho atributy jsou vráceny na zpátek. My se v České republice a v CZNIKu snažíme ten PEPS budovat jako technologicky neutrální a rozvíjet tím infrastrukturu. To znamená, když to řeknu otevřeně, my bychom samozřejmě byli rádi, kdyby s námi stát v rámci moje ID spolupracoval a bylo to provázáno, ale jsme připraveni i na to, že třeba se tak nestane a nemůžeme i podle podmínek, které nám dala Evropská komise, to úplně přímo svazovat s moje ID a říkat, že nikoho jiného tam nepustíme. Zároveň nevíme, jak stát moc bude vepředu a jak moc státu to bude implementovat, zvlášť když se kouknete na některé jeho projekty v minulosti. To znamená, že my v rámci CZPEPSu počítáme i s možností být zatím teoretickou, že by CZPEPS fungoval i samostatně jenom pro Českou republiku.
Tak tady já mám pro vás jenom takových pár příkladů, jak už dneska vlastně vypadá ta implementace toho principu eIDAS do vybraných stránek. Ta jedna stránka je stránka Evropské komise a jejich autentizační portál eCAS, kde si vyberete přihlášení přes TORG, pak se vám zobrazí vlaječky, v rámci vlaječek si vyberete zemi, nástroj a potom jste přesměrováni. Tady je služba slovenského ministerstva vnitra a tady je vlastně národní portál lotiska. Vidíte, že je to dost podobné, ale ty způsoby jsou různé, vlastně nikdo vás neomezuje v tom, jakým způsobem se to má implementovat. Vždycky je tam seznam nějakých nástrojů, já si třeba myslím, že tady ten abecední seznam v tom lotisku není úplně nejšťastnější. A zvlášť, jako u Francie se počítá třeba s nějakými 20-25 nástroji, tak to může být celkem potom nepřehledné, ale je to potom na každém tom provozovateli té služby, jak to implementuje. Tady ten slide by měl, a ten už myslím, že je téměř závěrečný, by měl odpovědět na tu otázku, co moje ID a elektronická identita, to znamená, nebo národní identifikační autorita, ne, ona vlastně národní identifikační autorita a identita jsou úplně to samé. Identitace, to je jenom takový marketingový pojem. Já jsem se tady rozhodl používat jej, protože mám i k tomu potom jeden screenshot. Důležité je si uvědomit, že Evropská komise i eIDAS spočítá pro možnosti autentizace využít nejen ty nástroje státní, to znamená elektronické občanky, ale i nástroje nestátního a soukromého sektoru. Kdy zkušenosti z vyspělých zemí, ať už je to Švédsko, ať už je to Estonsko, ale třeba i Lucembursko nebo Velká Británie, ukazují na to, že vlastně pokud chcete mít tu úspěšný e-government a chcete tu elektronickou identifikaci ve své zemi dobře rozjet, tak tomu potřebujete používat nástroj, který bude univerzálně použitelný nejen pro ty služby e-governmentu, ale i pro přihlašování k nestátním službám, ať už jsou to e-shopy, ať už je to elektronické bankovnictví, a ať už jsou to třeba nějaké komunitní servery. To znamená to, o co my se snažíme v rámci moje ID, protože ruku na srdce řekněme si každý, kolikrát zná se kdo za poslední rok přihlásil k nějaké službě e-governmentu. Možná, že tak jako, když nemáme datovou schránku, tak možná tak jednou za rok, když se podává daňové přiznání. A co se týče potom vlastně nasazení toho moje ID, tak my bychom chtěli, aby moje ID bylo součástí identity už co nejdříve. Stát zatím říká, že s námi počítá, ale že tu možnost umožní až po roce 2018, až se to odpilotuje, což podle nás je docela pozdě. A stejný názor jako my, to znamená, že stát by měl umožnit konkurenci a nenechat občany spoléhat pouze na tu elektronickou občanku, říká například i doporučení ICT Unie, na které tady máte odkaz. Tak a já jenom, abych to trošku srovnal, tak se mi podařilo sehnat screenshot z té služby e-identita.cz a porovnal jsem ho tady na tom slajdu s tím, co my máme v moje ID. Kdy moje ID tady je od roku 2009, já myslím, že to na tom slajdu Zdeňka Bruny nebylo, máme už přes 500 000 uživatelů. Vidíte, že e-identita vypadá dost podobně, je to díky tomu, že staví vlastně na tom na SAML dvojce a musí mít předávání těch údajů. Když se trošku kouknete podrobněji na ten pravý screenshot z té e-identity, tak tam vidíte jako jeden z atributů e-mailovou adresu. Tady jako jeden z otazníků, který já mám, tak je, jak stát vlastně získá tu e-mailovou adresu, protože e-mailová adresa zatím není součástí základních registrů. A stát může shromažďovat pouze údaje, u kterých mu to zákon výslovně dokazuje. Na druhou stranu, pokud jsem se podíval na to, jak šel vlastně v projednávání v poslanecké sněmovně a v jednotlivých výborech ten zákon o službách vytvářejících důvěru, tak zpráva základních registrů si tam dala možnost, že by vlastně vydávala certifikáty, ale nebyly by to kvalifikované certifikáty ve smyslu elektronického podpisu. Tak a tady to už je úplně předposlední slide, to je jenom slide technicky, kde trošku rekapituluju vlastně, jaké máme v rámci moje ID protokoly.
a vyzdviženo to, že ten protokol, který my jsme implementovali někdy před přibližně 2 lety, to znamená SAML 2.0, to je ten protokol, na základě kterého je založen eIDAS a vlastně protokol, který bude v rámci implementace eIDAS ten klíčový, co si říkal Petr Pavlina. Tak, za mě je to všechno. Já moc děkuju za pozornost a samozřejmě jsem tady připraven pro dotazy. Nevím, jak jsme na tom s časem. Myslím, že... Dobře. Jsem tak něco málo po, ale nechci vás zdržovat od oběda, ale budu tady k dispozici samozřejmě i přes oběd a po celý den. Tak, díky Jirkovi, přišel za pozornost.